Jestliže se vedení motoru něco povedlo, pak rozhodně to, že do týmu přivedlo rozené lídry. Tahouny mužstva, kteří zápas co zápas bodují a na kterých se může stavit kvalitní tým. Po 36 odehraných kolech jsou tři hráči Českých Budějovic v první šestce kanadského bodování a na úplném vrcholu s 59 body Tomáš Nouza. Vítejte v Hyde Parku Motor. Ahoj, ahoj. Dvakrát po sobě jste vyhrál cenu pro nejlepšího střelce první ligy. S takovou vizitkou jste přišel do Českých Budějovic jako stroj na góly, když to řeknu trochu s nadsázkou. Ten stroj se nakonec opravdu rozjel, ale na začátku to bylo trošku vlažnější. Čím to bylo? Měl jste trochu svázané ruce tím očekáváním vedení týmu i diváků? Já bych neřekl úplně svázané ruce. Já bych řekl, že to byla prostě příprava. Já když to vemu zpětně, tak prostě pro mě ta příprava není tak důležitá a musím říct, že ty přípravy nikdy nemám nějaký, že bych vyhrával bodování. Hmm. Pak jste se ale opravdu rozjel, teď dáváte jeden bod za druhým. Diváci vás vybrali hráčem měsíce října. Co na to říkáte? Tak samozřejmě takovýhle ocenění potěší každého hráče a že se daří mně, to určitě není zásluha jenom moje, ale to zásluha celý pětky, celý útoku. Hmm. Jdeme na první otázky od diváků. Míra K. se ptá, nebo konstatuje. Tomáši, neříkejte mi, že nesledujete statistiky. Já být na prvním místě bodování, tak mažu po zápase domů zkontrolovat, jestli to pořád tak je. Tak Tomáši, opravdu sledujete? Tak já neříkám, že nesleduju statistiky. A můj názor je, že každý hráč o sobě ví, kolik dal gólů, kolik má bodů. Já si myslím, že pro každého hráče je to důležitý, takže určitě se na statistiky podívám, ale pro mě je prostě přednější úspěch týmu, než bodový cení nějaký. Hmm. Teď máte úplně stejně bodů s Josefem Strakou, stejně asistencí, stejně branek. Hecujete se nějak vždycky po zápase, když dá někdo víc bodů? Ne, vůbec. Na to se nás ptá hodně lidí, jestli je mezi náma nějaká rivalita, nebo to já bych řekl, že vůbec ne. Pak my jsme si slíbili, že skončíme základní část a budeme mít obou úplně stejně bodů. Takže v posledním zápase, když bude nějaký rozdíl, tak se podělíte. Dobře. Už teď je jasné, že to bude vaše nejúspěšnější sezóna. Máte 59 bodů, to jste ještě v první lize nenazbíral. Čím je to, že tady se to najednou povedlo? Tak 59 bodů jsem nazbíral, bylo to předloni Boleslavi teda. Ale jestli bude nejúspěšnější sezóna, já tu sezónu budu hodnotit na konci podle toho, jak se umístíme, jak se nám povede playoff. Jestli to pro mě bude nejúspěšnější sezona bodově, tak se dá říct, že asi bude, ale prostě pro mě je důležitý ten tým. To maximum teda bylo zatím 59 bodů. Další otázka, ptá se Lilek, jsi rád, že jsi v motoru, nebo by si raději zahrál extraligu Mladé Boleslavi? Tak tohle téma už taky to proběhlo hodně, já jsem prostě byl v situaci, kdy jsem Mladé Boleslavi tu extraligu hrát nemohl a pro mě byla první varianta České Budějovice, takže já jsem hrozně rád, že tady můžu být. Hmm. Sledujete ty výsledky Mladé Boleslavy? Přejete jí ten úspěch? Samozřejmě každý zápas, co hráli v televizi, jsem viděl a musím říct, že po každém zápase, ač nejsou v televizi, tak se podívám na internet, jak hráli a já klukům hrozně fandím, takže určitě sleduju. Hmm. Elis má podobnou otázku, píše, jsem z Mladé Boleslavy a je mi neskutečně líto, že jste odešel. Jaký byl odchod z Mladé Boleslavy a jak na toto období vzpomínáte? Tak odchod byl trošku pro mě hořký, ale je to pryč, prostě jsem to vzal jako hokej, je přede mnou nová výzva, nová etapa kariéry, takže odchodu se nějak nechci vracet a jak vzpomínám na období Boleslavy, jedině v dobrým. Jedině v dobrým, zažil jsem tam vlastně, v podstatě se dá říct, celou svoji kariéru hokejovou, zažil jsem tam obrovské úspěchy, bohužel i pády a neúspěchy, ale jako dalo mi to hrozně moc po hokejové stránce. Měl jsem to štěstí hrát s těma nejlepšíma hráčema, co kdy u nás byli, takže na Boleslav vzpomínám jenom dobrým. A když se ještě trochu vrátím k tomu odchodu, tam jste se nějak nepohodl s vedením, nebo co v tom bylo? Já bych se k tomu nechtěl nějak vyjadřovat, prostě je to pryč a prostě to byl hokej a jsem budící a jsem rád. Dobře. Tereza se ptá, jak se ti líbí na jihu Čech a co děláš ve volném čase? Tak vy jste na jihu Čech vyrůstal, takže pro vás asi žádná nevíte. Já jsem jihu Čech, tak samozřejmě pro mě jsou jižní Čechy nejkrásnější kraj, který je. Máme tady Budějice, nádherné město, Krumlov nádherné město. S tím, že ve volném čase rád hraju golf, takže jsou tady nádherný golfové hřiště, takže já jsem tady hodně spokojený. Hraje vás víc mužstvů golf? Chodíte třeba spolu? No, hraje Roman Vráblík a u něj úplně nejde říct, že ten golf hraje.
Takže se dá říct, že hraju sám. Vy jste tedy hokejově vyrůstal v Českých Budějovicích, ale pak jste odešel na dlouhou dobu do Mladé Boleslavy. Jaký byl ten příběh? Proč jste? Já jsem hokejově vyrůstal v Písku, já jsem Písečák, kde nějak ve 20 letech si mě vlastně vyhlídli a celou kariéru jsem trávil tam, takže já můžu být jedině rád, že tenkrát si mě všimli a že jsem tam přestoupil. Přece jenom 10 let je docela dlouhá doba. Kde si přijdete víc doma? Na jihu Čech nebo v Mladé Boleslavi? Těžko říct. Řekl jsem si, že jednou prostě chci žít v Písku, takže na jihu Čech, ale za těch 10 let jsem si prostě na Boleslav zvyknul, mám tam spoustu přátel, spoustu známých, takže se tam určitě budu rád vracet. Dá se říct, že tam vlastně mám i svůj byt, takže mám takový dva domovy. A momentálně s rodinou, pardon, rodina bydlí tady s vámi? Momentálně jsme v Českých Budějovicích. Co ve volném čase trávíte? Jak trávíte svůj volný čas? Pardon. Tak já mám dvě děti, takže když je volný čas, tak si myslím, že zaberou oni hodně prostoru a když si na chvilku udělám pro sebe, tak rád si zajdu na ten golf. A toho volného času je dost u hokejisty? Jak vypadá běžný den hokejisty, když není zápas, když je trénink? Tak u hokejisty volného času asi se dá říct, že je. Po sezóně je spousty času, kdy můžete letět na dovolený, můžete se věnovat svým koníčkům. A v průběhu sezony je dost zápasů, hraje se třikrát týdně většinou, takže toho času tolik není. Samozřejmě na tom tréninku nebo na tom zimáku jsme do 12 hodin a máme celý den, ale je to celý den, kde se vlastně musíte i věnovat svému tělu, kde je důležitý odpočinek pro toho hráče. Takže já bych úplně neřekl, že ve 12 hodin jdu ze zimáku a tím to pro mě skončí. Takže pro mě říkám hodně důležitý odpočinek. Takže aby měli diváci představu, abyste popsal jeden ten třeba tréninkový den, tak ráno je nějaká směnita společná, nebo každý má to individuálně ráno, doma? Ráno je povinný sraz 9 hodin a je na každém, jak tam chodí, kolik hodin a prostě v 9 se tam musíme sejít, takže já osobně chodím na 8 hodinu každý den na zimák, tam si dám svoje kafe, popovídám s kustodama, co bylo, přečtu si noviny, zajdu si na kolo, udělám si svou nějakou rozcvičku, pak máme povinnou rozcvičku, 10 hodin jdeme na led, ten trénink trvá většinou 45 až hodinu. No a po tréninku zase nějaký kolo, nějaký věti, nějaký výběh a vlastně konec. Nikola má další otázku. Co říkáte na diváky a jaký chorál se vám líbí nejvíc? Vnímáte ty chorály, ty pokřiky, že byste se vybavili nějaký? Nebo to vnímáte jako kulisu, ale konkrétně? Tak nejvíc chorál se mi líbí, když zrovou moje jméno. Jasně. Ten samozřejmě vnímám dobře a na diváky to je něco neskutečného, co se tady děje. Jako furt se bavíme o první lize, ale co se týče diváků a to prostě jsou extraligové věci. Takže já jsem věděl, do čeho jdu, jaký to tu samozřejmě bude a jsem strašně milý tím překvapen. Takže jste nezažil ještě něco podobného za těch 10 let působení první lize? Tak zažil, zahrál jsem si hodně play-off, zahrál jsem si baráží, kde to vlastně žije, ale tady je furt základní část a musím říct, že na základní část a čtyřka v Boleslavi byli fanoušci fantastický, opravdu chodili a ať se nám v extralize dařilo míň, tak pořád chodili, pořád pozbuzovali, ale v takovémhle počtu jsem to nezažil. Další otázka znovu, Lilek. Máš nějaký svůj oblíbený tým v NHL nebo KHL? Musím říct, že nemám, že samozřejmě sleduju výsledky, když ráno i přijdem do kabiny, tak je to tam puštěný, je to i ve sportu, takže si to přečtu, ale abych byl nějaký fanoušek NHL a KHL, tak jsem. Sledujete vůbec ve volném čase hokej, třeba když teď hraje reprezentace, koukáte na to, nebo si říkáte hokej, toho mám dost, to už ne? Tak jsou chvíle, kdy toho hokej mám opravdu dost, ale jak říkám, když hraje Mladá Boleslav televizi, tak se rád podívám se na dohráno, což a když je to na mezinárodní scéně, tak se dívám. Pak se ptá, co posloucháš před zápasem za muziku a co máš všeobecně rád za muziku? Tak před zápasem se hodí spíš taková rocková nějaká muzika, jako je AC/DC, Kysáci a podobný, z českých to může být Kabát. A co mám rád za muziku, já hodně poslouchám muziku a záleží to na náladě, jakou mám, takže nevadí mi si pomalý písničky pustit. Hodně mám rád rap, ale říkám, je to ovlivněný náladou. Kdo dělá v kabině DJ? Máte tam někoho stanoveného, kdo pouští písničky? Písničky pouštím já. Vy jste DJ. Takže to máte pod palcem, máte nějakou velkou sbírku svojí soukromou písniček? Ne, pouštíme to přes YouTube, takže, takže zrovna jako mám náladu, tak to klukům pouštím, ne vždycky se mi to líbí.
A jak to děláte? Kdo si co řekne, tak to pustíte, nebo je to vyložené na vás, vy jste tam? Ne, samozřejmě, kdo chce nějakou písničku svojí, tak si ji tam zajde pustit, ale většinou to pouštím já. Je nějaká speciální po vyhraném zápase, jedna, která jede vždycky, když se vyhraje? Po vyhraném ani nemáme, ale máme před vyhraným, teda před vyhraným, před každým zápasem. A tak tu máme, tu jsme si vlastně, Hanzi nám ji sem v létě pustil a nějak se to chytlo, takže před každým, než jdeme na lecí, pustíme. A která to je? Je dost prostá, takže je to Anděla, ne úplně se hodí do kabiny. Dobře. A po prohraném zápase je nějaká uklidňující? Já bych řekl, že po prohraném zápase ani po vyhraném, my si potom už moc hudbu nepouštíme, že tam si něco k zápasu řekneme, co nám řeknou trenéři a hudba už se po zápase moc nepouští. Kristina Nedvědová, jak můžeš ohodnotit zatím probíhající sezónu motoru a jak si myslíš, že ji skončíte? Tak prozatím si myslím, že každý, kdo na ten hokej chodí, nebo každý, kdo tomu klubu fandí, ji musí hodnotit dobře. Ne všechny zápasy se nám podařily, ale jsme druhý a prostě to tak je. A já si myslím, že to je nad naše očekávání, co jsme té sezóny šli. Takže prozatím se mi hodnotí velmi dobře. A jak skončím? Já doufám, že taky dobře. No. To vidíme, bude playoff a playoff je trošku jiná soutěž, takže vidíme, máme mladý tým, jak se s tím popereme. Josef Straka říkal, že si myslí, že na postup to úplně není ten tým. Co si o tom myslíte? Myslíte, že opravdu ne? Samozřejmě se s Pepou i o tomhle bavíme, na tohleto téma, a asi upřímně si nedovedu představit, že v tomhle momentě jsme extralize konkurenceschopní. Další otázka od Pepy. Máš nějaký rituál, když vyjíždíš na led? Tak nemám, já moc nejsem na rituály, co snad jedino, že fakt se oblíkám všechno od pravý ruky, nohy od pravý strany. A co jsem měl, že jsem chodívám poslední na led, což bohužel už nedělám, protože máme Pepu v týmu a tak jsem to přepustil, takže chodím před poslední. Takže a kdo je třeba v týmu na vyloženě na ty rituály zatížený? Je tam někdo takový, kdo? Já nevím, to je taková soukromá věc, já si myslím, že se ani o tom hráči moc nebaví, a takže každý si tohle nechává pro sebe. Justina Plecerová se ptá, jak jste se dostal do motoru? Já bych tu otázku ještě možná trochu rozšířil, proč zrovna motor? Tak jak jsem se dostal do motoru, nebo proč motor, určitě na tom velkou roli měl Radek Bělohlav, který se mnou byl v kontaktu a ten kontakt už byl pár let. Jako samozřejmě říkal, že by mě tu chtěl, ale vždycky jsem byl pod smlouvou v Boleslavi, takže to bylo nějak nereální. A proč motor? Říkám, znal jsem tady zázemí, věděl jsem, do čeho jdu, věděl jsem, jaký jsou tady ambice, a prostě pro mě v tu chvilku to byla jednoznačná volba. Měl jste nabídky ze zahraničí nebo se externě? Já jsem vlastně hned, jak jsem se dozvěděl, že v Mladé Boleslavi nebudu pokračovat, tak jsem se spojil s Radkem a podepsali jsme smlouvu hrozně brzo, takže na této otázky už pak nebyl nějaký čas, ale jako jestli pak v průběhu byly tam nějaký náznaky, ale říkám, bylo to pro mě v tu chvilku už bezpředmětný. David ještě na tohle navazuje, jak dlouho budeš působit motoru a neutečeš nám po sezóně? Tak jak dlouho budu působit motoru, to je spíš otázka na vedení. Já nevím. Vy máte smlouvu na jak dlouho? Smlouvu mám na 2 roky. Na 2 roky, takže kdyby bylo na mě, tak já bych tady motoru rád zůstal, rád bych tady vybojoval extraligu, možná, jestli by to ještě věk dovolil, bych si tady chtěl zahrát, ale říkám, tohle není otázka na mě. Mila se ptá, litujete, že jste si nikdy nezahrál v zahraničí, třeba kvůli životním zkušenostem, jazyku a možná i většímu platu? Tak samozřejmě kvůli těm financím je to hodně zajímavý, ale já jsem spíš takový domácí typ a i jsem nerad měnil kluby, takže já jsem měl to štěstí, že jsem prostě mohl být v jednom klubu 10 let a kdybych měl to druhý štěstí, kariéru dohrát tady, takže bych byl spokojený. Takže byste to zpětně neměnil? Zpětně byste nepřehodnotil nějaký rozhodnutí a nešel byste do zahraničí? Asi ne, tak samozřejmě kdyby ta šance byla to nějaká hodně finančně zajímavá nabídka, tak by to bylo něco jiného, ale já jsem... Takže vy jste neměl konkrétní nabídky do zahraničí? Konkrétní nabídky jako zahraničí neberu, Slovensko nebo takhle, tak v zahraničí se budeme bavit nějaký Rusko a tak to jsem neměl. Radka má poslední otázku, jak slavíte Vánoce? Vánoce tak... Jestli se s námi podělíte. Samozřejmě toho Vánoce slavím v rodinném kruhu, kdy je budu slavit v Písku a bude tam celá naše rodina. Máte, slavíte
ty zvyky klasické české, nebo ne, ne. Máte kapra? Kapra samozřejmě máme, ale jako nějaký zvyky, tak to úplně ne. Rád se podívám na pohádky, rád si prostě vypnu o těch Vánocích, lehnu si na gauč a jím cukroví. Možná dva dny trošku poruším tu životosprávu, ale prostě já Vánoce mám hodně rád, tak si užívám v rodinném kruhu. Přesto je to, ty Vánoce jsou pro hokejistu docela nabité, jsou tam mezi tím zápasy, možná i tréninky. Je to tak, na ty Vánoce tam je snad dva dny volna jenom, což samozřejmě je málo, ale bohužel ta soutěž je nalosovaná tak, jak je, ani s tím dělat nejde. A kde budete trávit? V Písku? V Písku rodiny. A jak slavíte Vánoce v kabině? Probíhá, máte tam třeba nějakou výzdobu, stromeček, jak to probíhá v kabině? Teď než jsem sem šel, tak jsem si zrovna všiml, že tam stromeček přinesli, takže stromeček tam je a po zápase s Chomutovem jsme se dohodli, že si sejdeme, sedneme si, předáme si nějaký dárky, takže to bude takový vtipný, dáme si u toho pivo a najíme se, takže to oslavíme v kabině. Jak to chodí s dárky? Dáváte si každý každému, nebo se to nějak losuje? Dárky si každý nalosuje, každý o svýho kamaráda a samozřejmě se to dělá vtipnou formou, takže nějaký blbiny se koupí. Takže jestli tomu rozumím dobře, vy si vylosujete, komu dáte vy dárek. Přesně tak. Už máte na koupí, ne? Už jste losovali, nebo už na vás někdo vyšel? Nalosován už mám, to ještě neřeknu, protože ten večírek ještě nebyl. A dneska to musím pořídit, ty dárky, dneska mám volnější den, tak řekl jsem, že vím, mám vymyšlený, co chci a dneska to musím koupit. Pouštíte jako DJ v kabině koledy, nebo to nebude? To přijde. To přijde. Co si přejete vy konkrétně od Ježíška? Tak já nemám žádný přání takovýhle. Samozřejmě pro mě jsou důležitý věci, jako je rodina, aby byla zdravá, aby se dařilo na hokej, aby se dařilo týmu. Takže jako nějaký speciální já dárek určitě netoužím po něm. Teď my vám budeme držet palce, ať se vám tohle splní a budeme si sami přát, ať vám ta střelecká forma vydrží. Děkujeme, že jste byl naším hostem. Já taky děkuju. S vámi se loučím a přeju vám krásné Vánoce a mnoho úspěchů v novém roce. Mějte se hezky. Ahoj.